Jozef Hermann Agapit Galaš. Den se chýlí k svému cíli, slunce zachází, růžové papršelky na zelené vršky modrý hor hází. Okna hradu za zahradou se červenají v jasném blesku, zář nebeskou v očích míhají. Tam v potoku v bujném skoku křepče se bliští hrčící vlnečky pozlacené všecky v temném vrbíští. Na jezeru tam se perou bílé labudě a tamto lodičky prozračné brazdičky táhnou na vodě. Jasná záře tvář rybáře zhoucně zardívá, jenž ryb množství z svého lovství v síti nabývá již ovčáci z pastvy vráci domů svá stáda. Tam dlouzí nahrázi stínové, sprovází jich a hovada. Pastýř pěje, dom novosloženou večerní písničku, milému sluníčku na rozloučenou, jenž zalesy tamto zavsi nížej se spouští a jasnou tvář svou denní zář teď skrývá v houští. Ještě jednou se zasmálo, se ohlídaje na ves a palouky, na lesy a louky našeho kraje. Tak se ctnosti, povinnosti věrný usmívá křesťan, umíraje, když se rozžehnaje, s svými loučívá nebo z věčnosti naň radosti lepší kývají a boží anjeli její k svému veselí zvou a vítají. Jenom hříšník a bezbožník smrti se bojí, že trest na věčnosti pro nešlechetnosti jeho se strojí. Ty, můj duchu, střeš se puchu světské moudrosti. Drž se boží bázně i křesťanské kázně a svaté ctnosti, tak v neviné tvůj uplyne život radosti, tak se usmívaje vykročíš do ráje z této temnosti. A jak hory ves, obory v záři červené, zakuklené stkvějí a jasně třpitějí ní pozlacené. Teď již v háji své hledají ptáci staniště a divá zvířata k noclehu doupata své outočíště.